Zdraví všichni diváky, mé jméno je Merkev a vítám vás opět u představení snapshotu. Dnes tady máme snapshot 12 v 50 ab to je jedno, protože ty novinky vždycky spojují dohromady a tento snapshot nabízí zvuky ohňostrojů, 3D itemy po vyhození na zemi, ale pouze v režimu fancy. Itemy na zemi ukazují enchant, to znamená pokud máme o enchantový meč, jak máme tady a vyhodíme ho na zem, tak se nám bude zobrat enchant, jakože bude tak svítit, ale zase pouze u fancy. Dále Enchant booky se dají nalézt u villagerů, v čestkách ve vesnicích a v dungeonech, kde v dungeonech můžeme nalézt enchanty, které se normálním způsobem je vytvořit. Silk touch se dá konečně dát na nůžky, k čemu to vede, můžeme získat skvělou farbu na pavučiny. Dále máme nový enchant na itemy, spíš tak na zbroje, ale dá se použít skoro na cokoliv. Je to tons a co to dělá, že pokud na nás nějaký mob nepřátel zautočí, tak ho to zraní. Dále v kreativu, jak si můžete všimnout, vždycky nad hotbarem se nám zobrazí název itemu. A pokud máme nějaký vlastní item pojmenovaný, tak se nám zobrazí jeho název třeba mystická mrkev, nebo normálně tady máme kerot. Dále, klávesovou zkratku Ctrl Q, to značí, že nevyhodíme, pokud zmačnu normálně Q, tak se nám vyhodí e, dřevo, pokud zmačnu Ctrl Q, tak se nám vyhodí celý stack, ale to bych ho taky prvně musel mít, tak dáme Ctrl Q a vyhodil se nám celý stack dřeva. A dále byly do hry přidány vánoční bedny, ty vám sice teď nezobrazím, protože ty se zobrazí až 26. 12. A takže pokud si zapnete Minecraft 26.12, už jsem říkal, tak se vám zobrazí speciální vánoční bedny ve tvaru dárečku. Takže jo, jdeme na rozšířenou verzi a to je vše. Takže ve zkrácené verzi jsme se zhrnili úplně všechno, co tam je, a teď si předvedeme podrobně, no ne úplně všechny novinky, ale ty, které stojí za to. Takže zvuky ohňostrojů. Minule jsem říkal, že do hry přibudou zvuky ohňostrojů, a tak je si ukážeme. Takže máme tady zvuky ohňostrojů. Je to takové. No, trošku nemastné neslané. Když to vypustím, tak tomu půjdu blíž. Máme tady. Uh, více typů ohňostrojů. Vyně Ty vypustím všechny. Čekal jsem o toho trošku víc, že to bude takové spíš víc dunivé, budou tam přidány trošku více basu, protože to je takové spíš... Ehm. není to ono, se mi to zdá. Není to ono. Takže přesuneme se na další novinku, což jsou 3D TV. Určitě zase do komentářů pište vaše názory, jak se vám ten nový Snapchat líbí, jako třeba například teď, jak se vám líbí nové zvuky, nelíbí nové zvuky. No, ne, no jsou to nové, ale předtím nebyly. Víte, jak to myslím. Takže jdeme na další novinku. Přidejte mi. Vyhodím na zem a ten item se zobrazuje z každé strany stejně. Ehm, tento mod, no mod, teď to už je přímo oficiálně ve hře, ale když si to byl mod, tento mod točil Zerda, a vy ho za chvíličku dneska, zítra uvidíte na CyberCraftu, takže se určitě na něj podívejte, ale od této chvíle už ten mod nebudete potřebovat, takže pokud já si zapnu Fancy a já ten item vyhodím, tak jak vidíte, zobrazuje se nám plně ve 3D a taky je, souvisí s tím jedna novinka, vidíme ten enchant toho meče. Kdyby jsem ten Fancy vypnul, tak ten enchant nevidím což je možná trošku škoda, protože myslím, že by se to dalo dát i do fastu, že by s tím nebyl problém, ale není to nic dramatické. Enchant uh, ancient booky, tak uh, na tom není co podrobně vysvětlovat, prostě objevují se ve vesnicích, můžete je koupit od vesničanů, najít danžech a tak dále. Dále, silk touch na nůžky, taky nic, co by se na tom dalo vysvětlovat. Thorns, předvedeme si za chvíličku. Dále, psaní temu, toto je velice krásná věc, že se nám nad hotbarem zobrazuje, co to je za item. Pokud bychom se teď přepl do survivalu, tak by se to zobrazovat nemělo. Jak vidíte, ale jo, zobrazuje. OK. Tak předtím se mi to nezobrazovalo, možná jsem si to jenom nevšim, ale uh, někdy to může být dobré, protože prostě vidíte, co tam je napsané. Třeba například takhle můžete mít rozlišené meče, že například tento meč bude mít nějaký enchant, třeba dejme tomu ten s tím ohněm, pak další enchant, třeba Unbreaking a tak dále. A vy si třeba ten match pojmenujete, třeba match s Unbreakingem, match s tým a tak. A tudíž vlastně je to takové urychlení vyhledávání v hodbaru, protože, jak už jsem říkal, máte dva různé en en enchanty. Tady máte jeden match, druhý meč a vy třeba si nepamatujete, který jste dal kde. Vy to takhle zobrazit a tady vidíte e match s enchantem Silk Touch nebo tak dále dáte druhy a tady bude třeba match s enchantem, unbreaking a tak dále. Že nemusíte lozit do inventáře a dívat se, co který match váš má. Což oceňujete, krásné. A taky se to dá vypnout, nedá se to vypnout tady v nastavení, kde nikde jsem to tu neviděl. Musíte si to přepsat v textovém souboru, ale později by to mohli jenom přímo zakomponovat do toho, protože stále to je testovací funkce. Ale Ctrl-Q, vyhodíte celý stack, Taky jsem přemýšlel, že když dám takhle půlku, jestli to vyhodí taky celý. Ano, vyhodí to celý, takže nemusí to mít na kupě. A teď mi to zmizlo úplně. Ne, mám to vevnitř. Jak je divné. Dále, vánoční bedny, ty vám teďku nezobrazím, protože ještě není 26. a nějak v konfiguraku jsem se hrábat v tom texturpeku nechtěl, ale jsou to prostě bedny ve tvaru dárečku. Normální bedna je červená. A když dvě bedny spojíme, tak nám vznikne velká bedna a ta je zelená. Na novinku, kterou jsme přeskočili, je Tons. Já tady mám Brnění s enchantem Thorns na dvojce, a my si teď vyvoláme testovací subjekt, což je tenhle zombík. A to počít. Je možné, že to ještě nějak chybuje. Podle nové inteligence by měl skočit dolů, ale jak si se točí, asi ho to baví. No, pojď dolů. Nemá na tebe celý den. Co děláš? Hmm. Jo, vidíte, teď ho to zranilo zrovna. Ono to je takové docela random, kdy ho to zraní. A no, teď se zase točí. Tak, teď z něho vypadlo. Vidíte, ty 3D itemy se zobrazují krásně. Strašně se mi to líbí. Tady, jak vidíte, ono se to stakuje, ty itemy. Pokud to budu k tomu přijdu. Vidět. A jak vidíte, z toho vypadly jak kdyby dva. Teď, když to zaberu, tak doopravdy bude mít dva. Uh, zajímalo by mě, kdybych jsem z toho vy... vyhodil třeba... Ježiš, to prčit, pavouk! Narušuješ mi natačení, Pojď Pocem. On mi žere moje věci. A ta, ta krava asi tančí. Ty, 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 ty všechny kravy tančí. Co, co, co s nimi je? Dobré. Klid, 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 klid. Dejte mi pokoj. A on, nestřílejte po mě! Ale Merkěv se mi strašně líbí ve 3D, Myslím, že to všimnout. Už ne. Teď to pokoj, proč po mě furt si Ty jsi nějaký, to perverzní. Tak, ta kráva se furt točí, nevím proč. Asi má rada točení, takže jedno dřevo, druhé dřevo. Hmm. Tady to je 3D už bylo víceméně předtím, ale pokud vyhodíme Firework Starry, ty by se nám taky spojit neměli. No, to by bylo asi pro tuto novinku všechno, protože víc vám tady toho neukážu. Tady mám ještě tu starou základnu, to jsem nezobraz, ne, nerozebral, protože to bylo zbytečné. Navíc, je, v minulém díle jsme vyhlašovali takovou volosoutěž nebo kreatorskou práci pro vás. Nazvěte si to, jak chcete, prostě váš úkol byl vytvořit laboratoř. V tomto dílu pozornější i třeba možná slepí si všimli, že laboratoř tady nikde není. Dovede ten, že já jsem chtěl ještě nechat teď přes víkend víceméně čas, protože ne třeba všichni měli. Tudíž, pokud vážně ještě pracuje někdo na laboratoři, tak to napiše do komentářů, abych věděl, že ještě někdo na tom pracuje a pošlete mi to třeba později trošku. Napište, že to budete mít v úterý nebo tak. Ale pokud tam nikdo nenapíše, tak já už to beru za ukončené. Na ty obrázky, co jste poslal, jsem se díval. Některé byly na krásné úplně, úplně se mi to líbilo, možná použiju, ale bylo tam více hezkých, takže možná, že to budu střídat, že kvůli nějakému snapshotu, který je víc na moby, tak použiju tamto, třeba tam ten na to a tak dále. Některé se mi za až, až tak nelíbily, ale děkuju za ochotu a v nějakém třeba hodíme takhle. Já to hodím na Facebook, pokud s tím nikdo nemá problém, tak já ty obrazky nové hodím na Facebook, kde si ty laboratoře můžete zobrazit, podívat se, diskutovat tam o tom a třeba i ty laboratoře tam dám ke stážení, e, dám tam odkazy na stažení, což bude parada. A zase tady tancuje kráva. To je nějaká nemoc, to je nemoc šílených kráv, já si to jinak nedokážu vysvětlit, do tady další, to je nějaké hromadné. A, takže pokud nás nemáte na Facebooku nebo na Twitteru, tyto dva účty jsou naprosto spojené, takže pokud nemáte Facebook a máte třeba jenom Twitter, tak se přidejte k nám na Twitter, všechny popisky budou v odkazu videa. A cokoliv napíšem na Facebook, tak se objeví na Twitter, cokoliv napíšem na Twitter, tak se objeví na Facebooku. Jo? Nebo se připojte oboje, pokud chcete, nebo jenom na Facebook. Takže cokoliv, co, na, co na Facebook nebo Twitter dáváme. Dáváme tam novinky, obrázky, nějaké ze zákulisí, teď komu tam budeme dávat ty laboratoře, jak jsem říkal. E, prostě věci, které nemůžete dát třeba na YouTube, nebo jsou to nějaké textové věci, kde kdysi, když jste napsali bulletin na YouTube, tak se vám to zobrazilo hezky. Jo. Teď v pozdějších časech se už to nezobrazovaly ty bulety jako kdysi a teď už se nezobrazují pomalu ani video. Je to čím dál horší ten YouTube. Já doufám, že to nějak upraví, protože co mi na novém vzhledu vadí, já mám rád nové věci a tak dále, ale co mi vadí, že když si to bylo takové, že odběry a vlevo doporučené. Teď to máte odběry doporučené v jednom a někdy se v tom ztrácíte. Někdy se vám nezobrazují všechny videa, někdy se vám nezobrazí nic, někdy jenom jedna deset. Je to, mm, je to dost nepříjemná záležitost. Já doufám, že se to nějak opraví. Když tak vlevo radím, je položka moje odběry, na to klikněte a zobrazí se vám fakt jenom odběrové videa, žádné doporučené, nic, jenom prostě odběry. No abych zase dlouho nekacal, protože já rád kecám, mluvím, povídám, tak tento snapshot ukončuju a budu se těšit na příště, já se na všechny laboratoře podívám a už v příštím díle by se mohl použít nějakou tu laboratoř, protože to bude cool, bezvadné a určitě by se to dalo používat i pro mody. Takže jo, to by bylo všechno a uvidíme se příště. Takže ahoj.